Čau miláčci, tak já vás zdravím a chtěla jsem vám ukázat vlastně, jak pracuji s těmi čísly a s těmi karmickými trojúhelníky. Zkusím vám to ukázat na svém datu narození, jo? Takže já jsem se narodila 15.4.1986. Budu pracovat teďka s tím, že budu sčítat ty různé kombinace. To znamená, 15 je 6, 4, já jsem beran, to znamená, je to levá hemisféra, je to člověk, který uvažuje mužským způsobem. Znamená to pohyb, dynamika, jít dopředu. Ohnivá znamení to tak mají všichni, to znamená i lev a střelec. Potom vodní to mají jinak, vzdušní to mají jinak, zemští to mají jinak. Jo? Teď jsem teda u sebe, takže takhle. 1, 9, 10, 18 a 6 je 24. Už toto je významný ukazatel a z toho 6. Já, když to sečtu všechno, 24, 28, 29 a 5 je 34. To znamená, já jsem životní číslo 7, to je poslání, to je vlastně výsledek, který v tomto životě chci zvládnout. To znamená tématika čísla 7. Bohužel je to teda citová karma. K tomu bych se dostala později. A je to vyrobeno z čísla 34, protože ta sedmička může být 16, může být z 25. Úplně něco jiného to znamená. Jo? Z 34 jsou lidi, kteří tvoří číslo 7 přes slovo a přes řád a disciplínu. Tak, teď si řekneme ještě energie těch číslí, jestli ženská nebo mužská energie. Takže tady tahle, takže šestečka, ženská energie, mužská energie, ženská energie. To znamená, že já mám převahu vnější, ale vnější ženské energie. Jsou to ženy anebo i muži, kteří bývají trošičku, mají větší boky, rádi papají a jsou takový jejich jako i více. Jo? Neznamená, že mě je více, ale prostě třeba ženy s mužskou energií jsou více takové jako modelky, že prostě takové rovnější. Jo? I na tom fyzickém vzhledu se to dá říci. Tak a co se týká mojí vnitřní energie, jakou mám? Jo? Takže 1 je muž, 5 je muž, beran je muž, 8 je žena. To znamená, já mám převahu mužské energie vnitřní. To znamená, já ze svého vnitřku uvažuji mužským způsobem. To znamená, konám, dynamika, prostě jít dopředu, není to taková ta stabilita. U žen se více hodí ta ženská energie, když je v převaze, protože my jsme matky, nebo já teda nejsem matka, ale matky jsou více stabilní, jsou více v klidu a dávají pocit bezpečí tomu dítěti, jo? Ale já to mám tedy takto. Takže tady jsme si řekli, ještě ten beran, že je teda levá hemisféra, tady ještě potřeba si říct, rozklad životního čísla je také levá hemisféra, 4 je fyzické číslo do propojení. 1, levá hemisféra, 5, levá hemisféra, mužský způsob uvažování. Tak, a teď, když se stavím karmický trojúhelníky pro sebe, takže 4 měsíc beran, 6 ze dne, 6 z roku. 4 a 6 je 1, 6 a 6 je 12, 3, 1 a 3 je 4, důležité číslo, 4 a 6 je zase 1. Znamená to, že jsem se narodila od 0 do 10 let jsem žila číslo 4, což potřebovala jsem mít jednoho přísného rodiče z titulu té 4, abych se naučila řádu disciplíně. Já to teďka ještě ukážu tady na takovým zajímavým výpočtu, to znamená, že se tady jako vypočítám. 1, 9, 8, 6, 34 a životní sedmička. 3, 4, 5, číselko 5, 6, 8, 14, tady máme 19, což je 1, 9 a 8, 17, já tady mám teda 6, jo, 15 a takhle, jo, takže 6. Tak a co? Já jsem z minulého života tady přišla pod číslem 5. Toto jsem žila poslední kvartál ve svém minulém životě, který přímo působí na tento život. Měla jsem nedostatek svobody. A proto jsem se narodila do 5, kdy potřebuju prostě svobodu cítit, vnímat, prostě pohyb, dynamiku. Je to taková neřízená střela ta 5. Proto jsem si vybrala dominantního rodiče, aby mě brzdila, aby mi dávala řád a pravidla. Když to takhle vidíte a pochopíte to, tak se potom vlastně na toho rodiče už nezlobíte, protože já, kdybych tu měla 5, tak absolutně jsem neřízená střela, jo?
Teďka budu žít jedničku, protože vždycky na kvartály, to je zhruba do 25 let, zhruba do 50 let, to je zhruba do 75 let. Teďka jsem v jedničce, uvědomit si, kdo jsem, za čím si jdu, dát si do pořádku sebevědomí, konat tak, jak myslím, tak konám a je to i velice kreativní číslo, tvůrcovské, v jiných barvách vidí svět, velice vynikající, ale ovšem lidé tady s tou jedničkou bývají trošičku v izolaci, cítí se sami, jo, v tom světě. Já třeba nemám děti, nemám v tuto chvíli partnera a cítím se, ano, občas v tomto životě sama, ale je to prostě plán mé duše, takže to musím přijímat, ale potom ke konci života, kvartál, pojedu 6, což je číslo lásky a harmonie, a tady s tím se narodím potom i do dalšího života, který bude vlastně navázaný na tento život a tam už začínám s tím, že tu rodinu mít určitě budu. Takže to máme k tomuto. Já teda ještě bych chtěla říct u těch trojúhelníků. Budeme tady ještě počítat tyto trojúhelníky, dále tady máme tato čísla, boční, z této strany, jak uvažujeme uvnitř, 5, 5, 5, vidíte tu svobodu, jak já nutně potřebuju pohyb, akci, dynamiku, humor, srandu, prostě to je ta 5, já to mám prostě každým coulem, ano. A tady to jsou čísla duchovno, ale stejně svobody. Teď je ještě důležité uvědomit si, zda ty trojúhelníky mám souladné. Takže 4 Béran mi dělá levou hemisféru, 6 ze dne z jedničky mi dělá výborně levou hemisféru. Kdyby byl někdo narozený 24. a z toho 6 už je to pravá hemisféra a jsou tady výrazné nesoulady, nepůjde mu tvoření tady tohoto čísla, řekneme si v jakém věku. 6 z roku, tady je důležitý tento ukazatel, z toho vycházím, 8 jde do propojení a na levou hemisféru, výborně. To znamená, já mám soulady. Kdo tady má tyto soulady v kombinaci s těmato číslama, tak v životě se mu věci daří. Daří se mu v tématech, co ty čísla vlastně obsahují, ano. Tak a teďka je důležité si říct, já jsem životní číslo 7, to znamená, vždycky se do plánu duše nastupuje v nějakém věku. Já jsem nastoupila ve věku 29 let. Vždy se to počítá od věku 36 minus vaše životní číslo. To znamená, pokud tady máte 8, tak je to 36 minus 8, začali jste v 28. Já jsem tady začala ve 29, nastoupila jsem do plánu duše a nastoupila jsem do čísla 1 na 9 let. 38 let jsem začala žít 3, 47 let budu mít další velkou změnu, pojedu 4, 56, pojedu opět 1, budu opakovat, asi jsem se ji nenaučila zcela správně a tu mám až do smrti. Každopádně, tady tohle číslo 1 jsem měla na 9 let, to se ještě rozkládá každý rok a každý kvartál. Když vám to ukážu, ta 1 je vlastně izolace. Já jsem opravdu byla izolovaná sama, měla jsem se naučit být sama za sebe, naučit si vydělat peníze, prostě umět být sama se sebou a spokojená. Jo? To bylo téma čísla 1. Vyrobenost 4 šestky, to znamená přes řád a disciplínu a přes harmonii. Já miluju harmonizovat, být v té lásce, být prostě bez těch konfliktů a ta 6 ještě prostě nesnáší stres. To znamená, občas je to labilita, je to citlivé číslo, nevyrovnanost. Jo? Tak, ale já už teďka jsem se odcla od 38 let věku, protože já mám 40, od dubna mám 40. To znamená, já už se nacházím tady v této vibraci. Ta 3 je jednodušší, určitě jednodušší k žití, vyrobena z 6 šestky, to znamená v harmonii, bez stresu, v lásce, konat, činit, teda touha trošku po dokonalosti. To je potřeba, to si musím trošičku pořešit, ale jdeme tady k 9, to znamená velká pravda uvnitř. A já vám teďka ještě spočítám můj rok, aspoň v rychlosti, to znamená ORV, kde se teď nacházím, to znamená osobní roční vibrace, 15.4. a už je rok 2026, už jsem měla narozeniny, 8, 10, máme jedničkový rok, 10, 14, 19, 20. Nacházím se v osobní roční vibraci 2, což je téma vztahů, emocí, tvoření kooperací, spoluprací, chození ven mezi lidi. Ta 1 byla hodně izolovaná, to znamená, a 3 je úplně o ničem jiném, to je něco jako 2, to znamená, já budu hledat, vyhledávat a na mě se budou lepit lidi do spolupráce. Jo, prostě nemůžu sama, teď už to po mně chce
abych to dělala s druhými, to něco, a mohla bych v tomto roce i potkat dokonce nějakého partnera, nějaký vztah. Jo, v tarotu ještě potom 20 je andílek, který vlastně troubí na trubku, jo, takže je to poslední soud, trošku jakoby rekapitulace zpátky, co jsem tady udělala dobře nebo neudělala dobře. Potom se to dá ještě rozčlenit na kvartály, to znamená 4, 6 a rok 1. Tady pojedu vždycky jedničku, tady pojedu druhý kvartál sedmičku, tady bude osmička a na konci pojede 5. To znamená, já jsem duben, květen, červen, červenec, tematika čísla 1. To znamená stále sama za sebe, uvědomovat si, kdo jsem, proč tu jsem, toto já si potřebuji chci zvědomit. Potom teda pojedu ten další kvartál sedmičku. Ta bývá občas překážková, hodně změnová, ale hodně pohyblivá. Hodně se tady v tom kvartálu můžu naučit. Číslo 8 je číslo hojnosti, to je další kvartál, téma peněz, buď do plusu nebo do mínusu. Je to vyrobeno z hvězdy, to znamená, ta nás nese vzhůru, takže očekávám nějaký dary do plusu a na konci kvartálu si užiju svobody a cestování. 5 je prostě dynamika, tam chceme jít dopředu a chceme se cítit v tom jakoby dobře, svobodně, sranda, prdel, humor, mám to ráda takto. Takže to mě čeká tento rok. Samozřejmě se to dá, ještě nemám tady vůbec prostor teďka na numerologické mřížky, které jsou 3, kde jsou ještě roviny, moje dary, moje výzvy, tam se to dá ještě jakoby různě spočítat, ale to bychom třeba nechali na příště, anebo si třeba konzultaci u mě objednáte a můžeme se na to konkrétně podívat. I zpětně, jo, já když se budu dívat zpětně, co se mi v těch letech, v té jedničce dělo, v těch daných rocích a v těch kvartálech, prostě sedne to jako hrom, jako neuvěřitelné. Potom ještě, čemu já se zabývám, tak zabývám se astrologií. Já třeba tím, že mám prostě problém s těmi partnery, mám prostě smůlu, nemám děti, je to uspůsobeno tím, že prostě máme to kolečko, ten horoskop a já v 7. době mám Saturna, to znamená, je to přísný učitel, omezení. Záleží, kdy toho Saturna vy konkrétně máte. Když ho máte v 1. domě, je tam problém se sebevědomím, je potřeba si najít tu svoji hodnotu. Když máte Saturna v 2. domě, je to problém s financema, omezuje nás tam Saturn. Neznamená to, že peníze nebudou, záleží na dalších aspektech. Jo, tam pak máme prostě dobroděje, to jsou planety toho štěstí, radosti, jo, což je Venuše, třeba Jupiter, Luna, ta nám ukazuje matku, jakou jsme měli matku, Slunce je náš otec. Je tam toho strašně moc, já jsem chtěla jenom takhle ukázat trošičku, co vlastně dělám, čím se zabývám, co zbožňuju, takže takhle pro dnešek, no.